A pojďme se nyní společně podívat na druhý způsob řešení. To, co my budeme používat, tomu se říká list comprehension. Jinak já jsem teda tak nějak zapomněl zmínit, že jsem přešel na PyCharm, takže doufám, že jste si toho všimli, ale jestli píšete ve VS Code, můžete klidně psát ve VS Code, ano, jenom jak jsem říkal na začátku, jak jsem sliboval, budeme přecházet z VS Code na PyCharm, tak abyste si vyzkoušeli obě dvě tyhle ty prostředí, takže pokud chcete, nemáte zkušenost s PyCharmem, který je vyloženě určený pro Python, tak můžete kouknout na playlist, který se týká PyCharmu. OK, najdete ho zase na Hackni svou budoucnost na YouTube kanálu. Tak a my jdeme na to. Takže to, co budeme používat, se jmenuje List Comprehension. O co vlastně jde? Uh, card number, já jsem si ho, já jsem si tady nechal tu jedničku, jak já se ho přepíšu zpátky na sedmičku, aby to bylo validní, ano? Takže mám tedy card number a teď já, co bych vlastně potřeboval? Já bych potřeboval, a to je vlastně další způsob, jak na to můžeme jít, že to rozděláme na pole, neboli na list, v se tomu říká list. Takže si dáme numbers, tam si to uložím a teď jakým způsobem to vlastně uděláme. No, uděláte to tak, že právě použijeme ten list comprehension, to znamená výsledkem bude pole, nebo list. A tenhle ten list musíme něčím naplnit. A čím on se naplní? Já mu no, jenom cyklem řeknu, hele prosím tě, tady si vem vždycky prvek z toho card, number, jo, takže on půjde do card number, veme tuhle tu pětku a teď to hodí sem. OK, takže ve one number mám pětku. Jenže teď ta pětka je string, že jo? takže ještě tady předtím se píše to, co se s tím one number má stát. A to znamená, že to one number převedu na int, No a mám hotovo. Když se podíváte, takže dáme numbers a schválně, pojďme to zkusit. Play a víte, 5, 0, 1, 1 a na konci 2, 7. Dobrý, já myslím, že super, že nám to funguje. A máme to skutečně jako integery. Takže kdybychom si tady vyprintovali třeba 0. prvek, tak je to 5. Když se zeptáme na type, tak skládět, co nám vyběhne, vidíme, že je to integer. Takže výborně, super, funguje to. Takže máme k dispozici naše pole a s tím už můžeme nějak nakládat. Bacha na ten zápis, vím, že je možná trošku zmatečný, ale nebojte se, ono to není úplně to nejhorší, co nás čeká. Tak, dáme se zase sum uh, od, jak se to positions třeba, uh, součet, uh, sakra, co to je to od, uh, já se pletu, uh, to jsou, uh, sudy ne, to jsou ty druhý, lichý, lichý, je to tak? Moment od liché. Tak, už to tady máme. Dobrý. Takže, co by vlastně teď potřebujeme? Tohle já to ještě jednou vyprintuju, je to naše pole. Tak. A co já teď z něj vlastně potřebuju jakoby získat? Já teda potřebuju získat pouze ty prvky, které jsou na těch lichých pozicích. Takže tady, tady, tady. A vzpomínáte si na ty zápisy, které jsme používali to znamená, že vezmete to numbers, což je celý ten list a teď tady dovnitř píšete takový dvojtečky. Takže nejdřív říkáte, od, kol, od kolikátého indexu má jít. Já řeknu od jedničky. Jo, neřeknu od nuly, protože nula je pětka, to já nepotřebuji. Já potřebuji nula, plus jedna, plus pět, plus čtyři a tak dále. Takže řeknu od jedničky. Kam až má jít? No až do konce, takže tady žádný číslo nedám. A potom, jestli vzpomínáte, za tu druhou dvojku se dávaly kroky, tak já řeknu po dvou. Takže on vlastně vezme index 1, což je ta nula 0, a pak půjde po dvou. 1, 5, 4. OK, dává smysl? No a, pardon, tady mám být numbers. No a tady my jenom uděláme, že to ještě hodíme do sumy. Jo, dáme to sum. A schválně zkusíme, jestli je to OK. A vidíte, 42. Teď nevím, jestli jsem si ten obrázek, mám ho tady pořád? Jo, tak to je ta ta 42. OK, takže jsou to ta lichá čísla. Takže super. To bychom měli, jo, dává tu smysl. Doufám, že aspoň trošku jo. A nyní se pojďme podívat na ten zbytek. To znamená na tu druhou část. Já si tady připravím sum, even, positions, si třeba dáme. A teďko, prosím vás, to bude trošku divoký. Ale zkusíme to zapsat na jeden řádek. <laughs> to fakt bude divočina. Takže, my to obalíme no do sum To asi dává smysl. Obalíme to do sum Tak, já dám play. Uh, jo, on se stěžuje, že tady prostě nic není vevnitř. No tak dobře, tak já tady to sum zatím takhle psát, uh, psát nebudu. Já to jenom spustím, abych, abych mě viděli to pole, OK? Tak. Takže teď dáme sum. A teď o co vlastně půjde? Jako první, já potřebuji, aby to pole prošel, ale vzal jenom ty, co jsou na těch sudých pozicích. To znamená 0, 2, 4, 6, 8, 10 a tak dále. OK? Tak, jak to uděláme? No, zase to uděláme cykle. 4 a já si dám one number in numbers, ale bacha, já nechci, aby procházel, aby vzal ty prvky postupně úplně všechny, takže zase řeknu začni od nuly, ti úplně nakonec, konec, to znamená, tady za to dvotečko být nemusí, a zase mu přidám krok po dvou. Ale vzhledem k tomu, že má jít od začátku, tak tady nula být nemusí. To znamená, tohle to vám vlastně zabezpečuje, že on půjde úplně od začátku, takže jdeme pětku, potom půjde úplně na konec, jo, to znamená, že projde všechny ty prvky, ale půjde po dvou krocích. Takže nejdříve pětku, pak jedničku, pak nulu, pak čtyřku, pak osmičku a tak dále. OK, dává smysl? A teďko, na... co On s tím má vlastně udělat. Tady je to pro vás trošku náročnější uh, na pochopení a zeptáme se. Hele, prosím tě, s každým tím one number já chci, aby si zjistil, jestli se to nerovná no tak, kde je vykřičník? Jestli se to nerovná devíti. A tam s vámi budu dělat ty mezery. Tak, a teďko, vy si říkáte sakra, proč, proč jako devíti? Jako, pro, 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 proč tam záleží, aby devítka, jako je to nějaký divný, ne? No, schválně, necháme to dokinout, jo, tu myšlenku. Takže on tady teď jde a vezme pětku. Je tak? Pětka se nerovná devíti. Což je true. Je to pravda? Pětka se nerovná devíti? Ano, je to pravda. Tak co on má udělat? No on má udělat to, že veme to one number, vynásobí to dvěma a teď za to napíšete modulo 9, teď se říká, no, tak to je úplně v pitle jako, teď už vůbec netuším jako, o co tam go tak, schválně si vyzkoušíme, jestli ten zápis uh, bude fungovat a tady, můžeme ještě, prosím vás dopíšeme L 9, jo, <laughs> teď on, teď se teda podívá, jestli to funguje takže, on veme pětku ok, uloží do one number, to je tohleto, takže ve one number skončí pětka on se ptá, je pětka odlišná od devíti je odlišná, je to pravda takže jde sem. Jo, nejde do toho else, desem, a tady bude 5 krát 2 je 10. Je to tak? No a 10 modulo 9 je kolik? No je 1. No a dává to smysl, že jsme z té desítky chtěli udělat jedničku? No 1 plus 0. Když je to dvojciferné číslo, tak to musíte sečíst. 1 plus 0 je 1. No takže to funguje, takže na to skutečně vrací jedničku. OK, jo, dává to smysl. To znamená, že jakmile se dostanete jakoby uh, jakmile se uh, dostanete vejš než je 9, tak uh, to skončí jakoby čím? No, skončí to tím, že on jakoby uh, ono provede modulo 9 tedy, takže když to bude desítka, tak modulo 9 a vrátí se nám což je přesně to, co chceme. Co když se nám tady pod tý vynásobení dvojce vrátí uh, Takhle 15. No, tak zase. Modulo 9 znamená, že zbyde 6. Takže tady výsledek je 6. A zase dává to přesně to, co my chceme. No, 1 plus 5 je 6. Akorát je to prostě jinak zapsané. Je to zapsaný přes to modulo 9. Jo, to, je, to je zapotřebí si pamatovat, že prostě když chcete validní kartu, tak tam si tam hrajete s modulem 9. Tohle to prostě nebudete vymýšlet, jo? To vám z pravidla musí někdo ukázat. Já taky, když jsem se s ním setkal poprvé, jak jsem na to prostě čuměl. A, ale je to tak, ok? Takže nám to skutečně funguje. A on takhle prostě jede. A co když tady by teďkon narazil třeba na devítku, jo? Tak si řekneme, hele, on veme devítku, uloží do one number. A tady se ptáme, je devítka odlišná? Uh, devítka se nerovná devíti. No počkej, to není pravda. Devítka se rovná devíti. To není pravda, Takže tohle to končí false. No tak vrátí devítku. No? Proč? No protože kdyby to šlo sem, tak je to... 9 x 2 je kolik? 9 x 2 je 18, je to tak? No a modulo 9. no, tak to nám vyjde nula. Ale to už nám nesedí, že jo? My bychom potřebovali, aby to vrátilo devítku. No a právě, že to je tohle ta devítka. <laughs> jo, chápem, chápem? Já vím, že tohle to zase není o tom, abyste to vymysleli. Jo, na, to, na, to, musíte jako přijít, že prostě si to někde vygooglujete, vyčetujete, chatujete, GPTujete a musíte to ale pochopit. Jo? Jenom o to jde. A až příště to budete řešit, tak budete vidět, že se tam někde hraje s nějakýma devítkama, najdete si tenhle ten kód a jenom o tom, abyste tomu rozuměli, abyste, kdybyste tam náhodou někde potřebovali ještě třeba udělat nějakou změnu, vokomentovat to, tak aby bylo jasný, co to dělá. Jo, o tom to je. Já jsem tohle taky nevymýšlel poprvé, když jsem to viděl. Takže Doufám, že jsem vás přesvědčil, že to funguje. Jo, že to vždycky vrací prostě ty čísla, které opravdu potřebujeme. I když ten zápis prostě vypadá si brutálně složitě, tak to jako zase tak, když to vezmete jako fakt a zkusíte si jenom, abyste věděli, jak to funguje, že se vlastně nejdřív jde sem, pak se jde k té podmínce, a pokud ta podmínka skončí true, tak se jde sem, pokud skončí false, tak teda pardon, pokud skončí. Jo, pokud skončí true, to znamená, že se to nerovná, tak se jde sem. A pokud skončí false, to znamená, že tady je devítka, tak se jde sem a vrátí to devítku. OK? Jo, já doufám, že je to aspoň trošku jasný. No a teď tady jsme to ještě obalili tím sumem. Takže pojďme to zase vyprintovat. Sum even positions. Spustím a vrátí nám to 28. Co je to naše číslo? Je 42 a 28. Takže máme, super. Takže 28 je na světě. Takže máme tady dle 42 a 28. No a teď už musíme jenom provést ten výsledek. To už je na vás, jakým způsobem to uděláme. Tak já si tady napíšu ještě Ivan, že je sudé, tak. A tady si dáme něco jako ověření. Zda je součet dělitelný deseti. Takže co já potřebuju? Já určitě potřebuju vzít tohleto sum even position plus sum od position, nebo v obráceně to je jedno, modulo 10 se rovná 0. Pokud ano, tak teď záleží opravdu na nás, jak to chceme zapsat. Takže buď to můžeme jenom vzít podmínkou, anebo pokud si chcete zase trošku stížit, tak si dáme tady třeba is valid a tohleto, pokud mi vrátí true, pokud mi vrátí pravdu, tak já si tady udělám e, normálně výpis. Dáme, karta je validní, nebo takhle, e, ještě jinak to vysvětlím. Dáme tady zase if. Pokud tohleto valid zase je pravda, takže se tady vrátí true, že opravdu je to dělitelný deseti. To je těch 70 lomeno 10, a zbývá nám 0, takže tohle se vrátí jako true. Takže pokud je tohle pravda, tak uděláme to, co je předtím. A já tady napíšu textík: karta je validní. Jinak, pokud to nebude pravda, tak tady dám else a napíšu: karta není validní. Jo, je to pořád dokola. tohle to if else, stejně jako tady. Jo, předtím je to, co je true, zatím je to, co je false. Jo, nebo respektive else. Jo, dává smysl? Doufám, že jo. Takže pokud tohle skončí jako true, tohle to i svalit, tak se vypíše, karta je validní. Pokud to skončí jako false, tak se jde do, to, do té else části a karta není validní. Jo, dává smysl? No a teď, když se vemete, tak tohle to je celý náš kód. Takže spustím, karta je validní, když dáme třeba jedničku, karta není validní. OK, tak já to přepíšu zpátky na sedmičku, jenom to z kontrolu, přepsal jsem to dobře, karta je validní. Super. Tak dámy a pánové, to byl záhul, Ale znova opakuji. Nejde o to, abyste si to pamatovali, jde o to, vědět ten princip, proč je tam ta devítka. Prostě abyste věděli, že to s tou devítkou prostě funguje. Jo, můžete tam zkusit dosazovat jednotlivý čísla, procházet si to a uvidíte, že ta devítka opravdu splňuje přesně to, co my potřebujeme. A to je jakoby důležitý. Jo? A vy se ten kód v tuhle tu chvíli se na něj podíváte, tak byste jste řekli, jo, tenhle kód funguje a prostě vím, co proč tam, kde co je. I když bychom ho z hlavy prostě nevymysleli, co se vůbec nic neděje, takovýhle úloh máte spoustu, který prostě z hlavy nevymyslíte. Prostě je někde najdete a uvidíte, jaký způsob se to dělá, ale vy tomu musíte porozumět. Pokud jste tomu porozuměli, tak to znamená, že jste se zase v tom programování posunuli veš a hlavně jsme tady hodně procvičili tyhle ty složitý zápisy, jo? což nás taky posunulo. Takže tohleto je zase Lun algoritmus jenom jiný způsob řešení. A ještě jsem prostě vás nedodal, já bych tadyhle už teď no, opustil ten T-Kinter ten T-Kinter si klidně udělejte, teď už víte jak na něj, takže asi udělat si tam wokinko, ve kterém zadáte číslo té karty a tohle to vlastně předěláte de facto do funkce a tu funkci spustíte po kliknutí na tlačítko validuj a ono tam prostě nějaký label tam vyběhne s nějakým textíkem, tak předpokládám, že dámy a pánové to už asi takhle zvládnete, bude ten T-Kinter, vlastně děláme pořád dokola. Takže nechám to už na vás, já si takhle budu držet tadyhle těch projektíků takže tohle jsme udělali, super krása nádhera a uvidíme se zase u nějakého dalšího projektu. A pokud chcete, tak si to vyzkoušejte na čístu schválně svojí kreditní karty, potom mi dejte vidět do komentářů, jestli vám to fungovalo, napište tam číslo té karty a také svůj PIN. Děkuju, jste moc hodný a uvidíme se u následujícího videa.